To znamená, mezi hornovým taktem, tympánovým taktem a vaším vstupem není vůbec žádná tempová změna. Čili od toho raz, dva, digdigidim, papa, papa. Když jsme se s managementem Pražského jara rozhodovali, co by bylo ideální hrát při příležitosti dalšího vystoupení Pražské komorní filharmonie, PKF Prague Philharmonia v roce 2014, tak jsme si přáli, aby zaznělo zase nějaké dílo, které bude mít podobnou ambici jako díla, která jsme hráli v minulosti. Zejména Má vlast Bedřicha Smetany a Fidelio Ludwiga van Beethovena. A po delších debatách jsme se dohodli, že by to mohly být Svatební košile. To je totiž dílo Antonína Dvořáka, které v porovnání s jinými kantátovými díly, jako je Stabat Mater nebo Requiem, které se hraje poměrně méně často. A přitom je to dílo neobyčejné krásy, dílo nevšední a myslím si, že pro Dvořáka samotného dílo mimořádně důležité. Ve Svatebních košilích se nacházejí v zásadě 3 postavy. Soprán, který zpívá postavu dívky, která právě přichází do kontaktu s tím umrlcem, klíčovou negativní postavou košil, což je tenor. No a pak je tam ještě osoba vypravěče, která je zpívána baritonem nebo basem, ale řekl bych, že téměř stejně důležitým momentem je úloha sboru, který se na mnoha místech kantáty stává v podstatě hlavním aktérem a tím nejvíce strhujícím elementem provedení. Když se objeví melodie ve flétnách a v primech a v sekundech, jestli byste, i když to šlape, když použiju tenhle výraz, vytvořili hodně kulatou, jemnou a vroucí barvu. Jo? Aby to nebyla objektivní taková plochá výpověď, aby to mělo v sobě vřelost, i když pianisimovou. Role dívky, kterou zpívám, je podle mě úplně čistá, obyčejná, skromná, mladá holka, která čeká na svého milého, je nešťastná, sama a ztracená. Dvořák je opravdovým mistrem v propojení hudby a textu. Mně hrozně pomáhá právě ta dramatičnost, uvědomění si textu a celého příběhu v tom, jak pojmout tu hudbu jako celek. V podstatě ještě já mám hrozně velkou představivost, což je někdy trochu na škodu, zvlášť u takovéhoto ponurého tématu, tak u mě je prvotní odpoutat se od té emoční linky a úplně do detailu si nepředstavovat, o čem v tu chvíli zpívám a soustředit se i na techniku a na zpěv jako takový. Ale ta dramatická linka je pro mě hrozně důležitá. Tím déle se zdržte na tom sentimentu na začátku noty vždycky. Hlouběji. Já si myslím, že právě kantáta Svatební košile je v podstatě jedním z nejtypičtějších důkazů síly Dvořákovy invence. Totiž ta dramatičnost až hororový charakter Erbenových balad, když o nich vyprávím zahraničním orchestrům nebo lidem, kteří chodí na koncerty, často šokuje. A teprve ve spojení s Dvořákovou hudbou, která dává těm baladám hlubší smysl a často i líbeznost a níternost a oduševnění, dochází k tomu, že zahraniční publikum si i tu Erbenovu původní předlohu vlastně oblíbí a natkne se pro ní. Svým způsobem se stal Dvořák úplně úžasným ambasadorem české kultury a Svatební košile jsou jedním z nejtypičtějších příkladů tohoto jeho úspěchu. Na
příležitost uvedení kantáty Svatební košile bych moc ráda vybrala i nějaké speciální šaty a ráda bych oslovila českou modní návrhářku Lindu Borároš, tak doufám, že to bude něco opravdu speciálního. Tak my jsme s Jakubem Hrušou spolu studovali Hamu a tam, jestli se nepletu, tak naše první spolupráce byla při projektu Dívka a smrt opery Marka Ivanoviče. To je pravda. A teprve později právě při Rusalce jsme mohli se blíž poznat profesně a měli jsme tu možnost spolu zažít spoustu krásných představení. Na to hrozně rád vzpomínám a tím pádem vlastně to bude takové navázání na tu spolupráci, protože Dvořák ve Svatebních košilích je vlastně v podobné náladě v mnoha ohledech jako v Rusalce. Dvořák je nám asi souzený. Čím jednodušší výpověď, tím větší péče je potřeba, tak jak teď. Děkuju moc krát. Jdeme dál. Číslo 1. Číslo 1.